Dobrý den, vážení spoluobčané. Chtěl bych vám představit nový produkt kapesníčku 2. Víte, unikátní balení, s tím si koupit každý spolehlivý občan v našem supermarketu. Hlavní sponzorkou dokola. Takže teď vám předvedu, jak správně si má smrkat před panem prezidentem. Tak balení. Pomalu dáte na koleno. Skobnete. Pardon. Pomalu vytáhneme, aby nás nic nevybavilo. Kok! No, žert. Teď na kolínku rozprostřeme. Takže přeložíme pěkně na centimetr, přesně. Přiložíme k nosánku. Očukáme. Dobrá vůně, jahody, Amerika, cokoliv si budete přát. Přeložíme na nos. A stáme. Fuj, tady by to vyletělo. A co to jsou? No pak můžete zmuchlat. A to jsou pak kapesníky, co vidíte válek na ulici. Konec.